Čín, Čínská císařovna, v Germánii též Uherská, Česká, Dalmácká, Chorvátská a Slavonská královna. Arcikněžna Rakouská, kněžna Burgundská, v Horním a Dolním Slezsku, Brabantská, Mediolánská, Štýrská, Korytánská, Krajská, Mantuáská, Parmenská a Piacentinská, Limburská, Lucemburská, Gelderská, Württemberská, Markraběnka svaté říše římské, Moravská, Burgavská, Horní a Dolní Lužici, kněžna Švábská a Sedmihradská, okněžněná hraběnka Habsburská, Flanderská, Tyrolská, Kyburská, Gorická, za tím účelem zřízení zvané naším nejjasnějším jménem a jejím svým účelem tomuto nejjasnějšímu účeli sloužit ráčí. Pro jeho nejjasnější účinek a činnost jsme ráčili té zprávu světskou určiti a dosaditi, aby spravovala námi mu svěřený majetek u prospěchu jeho i celého našeho dědičného království českého. Dnes večer se zde nacházíme, abychom oslavili dokončení prací stavební a započetí činnosti našemu zřízení určené, jakož i uvedení prvních chovanek zřízení tohoto. Její císařské veličenstvo by se chtělo samo stát díky Boží pomoci při dokončení tohoto díla a poděkovat zpěvem.
se rovná odchází.